Strana 61, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, dvě třetiny z šesti, tak jdeme na to. Počet částí, které chci počítat, jsou dvě. Krát jednu část, ten výpočet si dám do závorky a tady to vydělím. 6 děleno třema, takže to se rovná. Na závorku počítám první, 2, krát 6 děleno 3 2, rovná se 4. Jedeme dál. 3 čtvrtiny z 16, takže já chci 3 části a 1 část je 16 děleno 4, takže to je 3 krát 4, Rovná se 12. A teďka B, už zkusím tady bez té závorky počítat, aby to vypadalo trošku jednodušším způsobem. Dvě pětiny z 20. Takže já chci dvě části dvakrát a jednu pětinu vypočítám jako 20 děleno 5. To jsou 4, takže 2x4 rovná se 8. 8 desetin z 80. Já chci. 8 částí a teďka tu jednu vypočítám jako 80 děleno 10, to je 8, 8 krát 8 rovná se 64. Tak, to byly moje ukázky a teďka vy si přerušte video a dopočítejte C a D. Tak znovu jste si zapli video, tak se podíváme na řešení. Tak mám to dobře, mám. Tak jak jste počítali tady? 4 šestiny z, 30, z 360. Tak to máme. Chtěli jste 4 části, 4 krát 360 děleno 6, 36 děleno 6 je 6 a 0 k tomu. 4x6, 24 a 0 k tomu 240. Tady 3 x 210 děleno 7, to je 21 děleno 7 s 0, to je 30, 3 x 3, 9 a 0 k tomu. Tak, to jsme si řekli a tady už zkontrolujte jenom výsledky. Tak jde to? Jde to? Tak to jsem rád.